100 koruna. Papírová 100 koruna, někdy nazývaná také jako kilo, vypráví pomocí krezeb Oldřicha Kulhánka příběh otce vlasti, císaře svaté říše římské a krále Karla IV. Ten, přestože byl naším nejvýznamnějším panovníkem, se dočkal svého zobrazení na bankovce poprvé až v roce 1993. Tou se ale platí dodnes. Karel IV. žil v letech 1316 až 1378. Za tu dobu toho stihl opravdu hodně. Roku 1346 byl nejprve zvolen a korunován římským králem, v témže roce se po smrti svého otce Jana Lucemburského stal také králem českým a roku 1355 římským císařem. Založil Pražskou univerzitu známou jako Karlovu, Nové město Pražské, hrad Karlštejn nebo Radině a mimo jiné také město Karlovy Vary. Posílil postavení českého panovníka ve světě a rozšířil hranice českého státu. Na lícní straně bankovky je vedle portrétu Karla IV. k vidění i motiv gotické klemby. Ta je jedním ze základních prvků gotické architektury. Inspiraci kulhánek pravděpodobně čerpal z díla Petra Parléře, žijícího ve 14. století. V její spodní části jsou umístěny obě strany pražského groše. Na jedné její straně je vidět královská koruna s nápisem Karolus Primus a na té druhé český heraldický dvouocasí lev s nápisem Grosi Pragenze. V levé části bankovky je umístěno písmeno K, první písmeno, takzvaná iniciála ze zakládací listiny Univerzity Karlovy. Rubové straně bankovky dominuje pečeť Univerzity Karlovy. Vidíme tu stojícího knížete svatého Václava s praporem a štítem zdobenými přemyslovskou orlicí. Pod praporem je písmeno dvojté V, značící počáteční písmeno jeho jména, Venceslaus. Před ním klečí král Karel IV. který mu předává Základní Listinu univerzity s přivěšenou pečetí, kterou lemuje latinský text Pečeč studentské obce pražského učení. Po stranách obou postav jsou erby Karla IV. jako krále římského a krále českého. Opět zde můžeme vidět gotické klenby a gotická okna. Kulhánek se při jejich tvorbě pravděpodobně inspiroval geometrickými tvary, které jsou k vidění v katedrále svatého Víta, Václava a Vojtěcha v Praze.